Takže dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu našeho Green Hell. Já vás strašně moc vítám, minule jsme se strašně tady ožrali z té ajbasky, neožrali jsme se, prostě jsme měli prozření. Od minule jsem upravil tu lampu, aby to nebylo takový, že to hází stín. Myslím si, že je to trošku lepší. Tak, dámy a pánové, je to hrozně divný s tou našou ženskou. Já nevím, co se děje, nevím, co se tam upřímně děje. Je to divný. Na jednu stranu strašně ona nás chce, aby jsme se dostali do toho, do bezpečí. A na druhou stranu jakože byla sobecká a kvůli ní jsme tam museli a... jinak co teď dělám? Potřebuji suchý list na podpal. Aspoň dva. Tady prostě to zpracujem. A valíme si po svých. No tak tři, když už. Tak. Jak už jsme se naučili ajvasky. Když ji vypijem, tak se nám otevře nějaký kamen, který má kolem sebe takové ty malby. Tak díky tomu se nám otevře cesta dál. Jinak tady máte bambusy, krásně by se z toho stavilo. Ale tohle stavění blátivých chat z bambusu a podobně, to si necháme na mulťák. A teď se jdem těšit. Tady z toho vidíte, tady jsou ty malovánky a díky tomu nás to pustilo dál. Jsme prostě v nové lokaci a nová lokace by měla být tady spálená mapa, díky které nemáme vůbec žádnou navigaci. To vůbec nevadí. My nejsme žádný prťouchlata. Přesně tudma jsme běželi. Tudma jsme běželi za tím malým tým, který nám to vždycky nandá. Tak, klacíky, všechno ber po cestě. Všechno ber. Nikdy nevíš, kdy bude nouze, další klad... Co je, co máš za problém? Myšičko, myš... Ty tukani nějak moc nevydrží, jo, ne? Dobré, zpracujem tukan a bude mít peříčka. A víte, co je nejlepší po ajvasce? Máte full statusy. Díky tomu, že se strašně poserete a poblijete, tak máte full statusy. Tak. A jdeme na to, dámy páni. Jsme v nové lokaci. Můžeme se těšit. Tak pojď ti šmejde. Tak, jak se ti to líbilo? Setkání vyššího druhu. Ty vole, pořádnej bombardér. Nebudu vám lhát, trošku jsem se připosral. Tak, co z tebe dostaneme? Možná jsem narazil na kajmana, jo? But don't freak out. Okay? Why would I freak out? I might have. Umím se. Vždycky, když někoho vykucháme, tak se musíme umít. I told you not to freak out. I'm talking to you, right? Mně přijde, že ona je někde úplně v teploučku, úplně v pořádku a někdo z nás udělal hrozný obl celý. I killed it. Sure, but it could have just as easily killed you. That's true, but I killed někde tam byl ten pavouk, já ho nikdy nemůžu vidět, on nejde vidět. Co si píš, že jsou král džungle? A nezávíď. This is exactly what I wanted to hear. Over and out. Deset energie, ale oni se mi za chůz zkazil. Co tady to máme na dva dny? Ty vole, jedna minuta. Už je zkažený ten ořech. Tak kajmani maso, to bychom si 100% mohli. Tak dámy a pánové, co tady bylo? Co tady bylo? Našel jsem tábor. It looks abandoned, but clearly someone's been living here for a long time. Any idea who it might have been? Já mám tolik žrádla lidi. Já v klidu můžu to maso z kajmana vyhodit, protože tady bude plechovek a plechovek. Ne, prázdnou, tak to rozhodně ne. Počkej. Svět je plný zapálených lidí. Je tady kamenná sekerka. Yeah, I know.
Something here doesn't add up. It looks as if they just disappeared. Like leaving all their gear. Nějakej močál. That just doesn't make sense. To je divné. That is strange. But maybe it's a good thing. You can just grab what you need. Skupina čtyř lidí. It doesn't look like anybody will be needing any of that. Skupina čtyř lidí mířící na severozápad, dva muži, dvě ženy. Podle toho, jak fungují, to vypadá na dva páry. Mladí měšťáci, soudě dle vzhledu a chování, žádné viditelné známky nemoci, nejspíš jsou zdraví, žádné pušky, mačety, nože, žádná znalost bojových umění, akorát jeden z nich vypadá, že by se dokázal porvat. Jsou nepořádní, nechávají za sebou stopy a menší předměty, zatím v jejich odpadu nebyly žádné léky. Wow. Vede skupiny, ale žádný silný velitel, volná struktura. Carlos, silách skupiny nenařáchaný, ale podle chování nemá žádný solidní výcvik, dělá drsňáka, zatím si mě nevšimla. Izabel, zdravotní sestra, doktorka, musí mít alespoň základní školení. Obvázala Carlosovi menší zranění, má u sebe léky a nejspíš lékařské vybavení. Ta druhá žena. Dokáže poznat jedovaté a jedlé rostliny, ale není odbornice základní školení, možná je to koníček záliba. Očividně míří daným směrem. Jo, má poznámky o cestě, ale na dálku není možné je přečíst. Mají v plánu se s někým setkat. Hledají útulek, pašeráky, mluví o nějakém léku a jedna z žen se zmínila o mrtvých v nemocnici. Vykazují očividný zájem o indiány. Nemůžou být natolik hloupí, aby se k ním zkusili přiblížit, nebo ano. Záběry pozorování jsou neškodní, ta doktorka by mohla pomoct Terezitě. Možná mají užitečné informace a léky. Oh, man. Mia. Měli sebou dítě? To jsem nějak nepostřehl, že by týpek o tom psal. Nový záznam oheň. You don't have to say anything. I guess I just had to share this with you. You know, they might still be somewhere out there. You don't have to come for me. Napadli nás divoši, co měli na tvářích namalované lepky, nemůžou věřit, co se stalo, prostě na něj skočili, všude stříkala krev. Chtěli jsme si jenom promluvit, vypadali děsivě jako kostlivci. Byli jako zvířata, jako démoni. Jo, jsme tam nechali. Takže jo, a už to odneslo na řachanec. Janka chtěla jít za ním, ale tam by se vrátil jen šílenec, to kopí ho úplně problo, nemůžu tomu uvěřit. Ztratila jsem denně všechny své poznámky, ale musela jsem napsat něco o Joaovi, abych se nějak smířila s tím, co se stalo. Teď musím začít psát od začátku. Wow, to je hodně tvrdý. Takže jo, ok, oni si tady popisují tu cestu. Jinak lidičky, uložíme si to tady. Nebudu nic riskovat. Nebudu fakt nic riskovat. Udička, oh, udička. Jinak tady je. Koho by to úplně krutě zajímalo? Je tady past na krevetky. Kreveta syrová. Zkažená. Velký klacek. Takže musíme se prohlídnout, lidičky zlatí, bobelatí. Tak, jedna, dva. A kde jste, vy svině? Tak. Kam my chcem? Samozřejmě na mapě uvidíme pěkný kokos, ale my si potřebujeme dostat někam sem. Sem nikam a to je na Ečko. Na Ečko jdem dobře. Jak lidičky, tady je to velice zrádný. Tady jsem správnou cestu našel v noci. Neskutečný. Prostě všude máte hory, ale je tam taková malá, klikatá, svínská, oho. Na ajvasku, na další kouřeníčko. Jáááá, toho nikdy není místo. Ty vole, kolik toho máme. Pytlík s ořechy. Tak.
Nějaké lano by se hodilo, dámy a pánové. Tak jo, jdem na to, jak říkám. Musíme najít cestu do hor. Cesta do hor je důležitá. A našel jsem ji předtím v noci. Ale třeba, třeba teď se nám podaří hned a nebude muset nic stříhat, jelikož já strašně rád bloudím. Máme jí. Lidi, máme jí. Prdele! Jsi tak šikovnej. To z Denda bude čumět. On už to nezaplou té doby, co ještě příběh nebyl celý. To z Denda budeš čumět, vole. To budeš čumět, jak se ten příběh to... Já jsem to ještě nedohrál. Pozor, ještě jsem to nedohrál. Občas na streamu někdy zahrajem jen. To jsou zase těžké, jak prase nejsou. Takže můžeme utíkat. Kokosák. Jaký máme staty? Lidi, upřímně, prostě teď někam jdem a snad dojdem. Ono to pokaždé vypadá úplně jinak, ty vole. Budem věřit tomu, že nejdem prostě špatně. Důležitý je se nenechat ušknout, já? No. Co ti mám na to říct? Kolik máme čas? 6 hodin. Džungli se zatahuje v celku brzyčko. A klasická vyrážka. Je v pohodě, vyrážka nás nezabije. Ani příčetnost nám nějak nesrazí. Nebudeme tytla. Jsme tady, lidi. Jsme tady, jsme tady. Prostě nebyla jiná možnost, než to tady najít. Tak mi jo, zrovna jsem našel přistávací dráhu, nebudeš tomu věřit. No tak na co ještě čekáš, zavolej pomoc. Yes. Yes. Žádný signál. Dobré, dobré. Dobré, dobré, jdem po signálu. Jdem po signálu, která vede k anténě. Pozor, pozor. Máme. Dobře, to by mělo stát. Hudba, akční hudba. Prostě to milujeme tady ty situace. Kondenzovaný mlíko, hovězí konzerva. Zatím jsme na tom dobře. Tak a pojď. Hello, can anyone hear me? I need help. Anyone, come in, please. Klasicky, nikdo se neozývá, že jo, tím už se jako celou hru s tím setkáváme. Fucking hell! Copy, this is Manaus control tower, over. You can hear me. You can really hear me? Mě poser. I need help. Affirmative, keep calm now, I can hear you, you're going to be alright. Please give us your name and position, over. This is Jake Higgins. I'm on a makeshift airstrip in the middle of the jungle. I'm not sure where exactly. Copy. That Jake Higgins? Again? Zase? Okay. I know where you are. Please hold. Over. Okay. Are you alone? Over. Sam? There's Zase? A girl with me. Mia. Copy. Is there a man with you? Over. I'm alone. Can you hear me?
copy. Just stay where you are. Over. Will someone fly over? How long should I wait? Keep calm and stay put. Help is on the way. Over and out. Co tím myslíte zase hrozně nebezpečí? Hey, what do you mean by again? Am I in some sort of danger? I mean, what's going on? Kokos nikdo neodpoví. Please, I beg you. Please, please answer me. I don't know what's going on. Fuck, fuck, fuck. Klíček, to nám mělo naznačit, že klíček budeme potřebovat. Dámy a pánové, berem klíček. Tak, co tady Mia, můžeme? Help is on the way. At last. Konečně. That was a strange conversation, though. They asked me if there was a man here. Tak, den pátý. Any idea what all that was about? Máš tučení. I'm just glad you're safe now. Right. And since I know how to get out of here, now I need to find you. Just come home. No, no, I won't leave you behind. You have to. You have to. Prostě. For me. Only thing you will find here is disappointment. Jsi zklamání, mě už nepotřebuje, Jakeu, je na čas, aby šla. Zůstaň kde jsi a počkej na pomoc. Stay where you are and wait for help. No, no, Mia, talk to me. Where are you? Mia, come in. I can't just abandon you. Mia, say something. Please. Mia, come on. It's time to go. I found a way out. Celou dobu nás chce zachránit, aby jsme se viděli. God damn it, say something. Horolezecký vybavení. Dámy, páni, horolezecký vybavení. Tak, co tady najdem dál? Mapa. A map? Yes. Aha, sedadlo pasažer Higgins. Smith, Sobol, Alvarez. The McLeo. Tady není naše žena ani. Připomínáme povinnost prozkoumat každý neznámý druh místní fauny a flory. V rámci posledního transportu jsme obdrželi pouze pár rostlinných vzorků. Na vhodnost byla zatím testována pouze 3% druhů přítomných v této džungli. Očekáváme, že zvýšíte počet zaslaných balíčků. Postup zůstává bez změny. Odeberte dva vzorky od každého druhu. První se má prozkoumat na místě a ten druhý je třeba dobře zabezpečit, zabalit, detailně popsat a odeslat letadlem. Takže, diktafon. Alvarez, report číslo 8. Ten spatřil oheň. So far I've determined that there are around 6 people on the island. At least one is a child. Jedno z nich je dítě. So I'm guessing these are refugees from the city. Refugees. I watched them all day. It looks like they're unaware of our presence. A to bude tam ten tábor s tou anakondou. To bude ten typek, co je pozoroval. Ten jeho list tam. Prase tady nebo co? Mia, come in, please. Ty úplně v prdeli lidi, vole. Mia, come in, please. Nevypadá to. Bratře můj zlatý, nevypadá to, kolik máme. 22:43. Abych se tady vyspal. Na zápraží si dám tady chytače vody. Čaj. Trošku se vyspíme a valíme. Spát potřebuje, doplníme energii aspoň. Tak, tady vychází brzo, ne? Tak, trošku se tady nabumbáme něčeho. Tady jsou nějaké teda nabumbáme konzervovaným
Kondenzovaný mlíčko, hovězí konzerva, všechno to úplně zmastíme. Snad nedostaneme z toho nějakou srajdu. Tak. Můžeme vyrazit dál. Tak. Jdeme dál. Takže co, dívejte se. Druhá mapa. OK. Teď jsme tady. Anaconda. Tady jsme šplhali. Přistávací dráha. C1. Tam se máme dostat na C1, takže dolů na Esko. Počítám, že by nás to mělo víc studma, ne? Ani ne, ty kokos. Kam nás to vede tady to? Na ten C1 bod. Ten je fakt dolů na Esko. Esko je mě Ečko. Esko je mě Ečko. Tak jdem tam, no. Ale hovno, máme parazita. No, to jsou zvědavé, jak se s ním teď... musíme najít... Máme nějaké houbičky, prosím pěkně? Nah. Zkažená byla. Zkažená, ta by nám moc neprospěla. Takže jo, tady máme cestičku, prostě je tady cestička nějaká, nějakým způsobem vyšmatlana. Tak nemáme tady někde nějaký ty. Něco nějakým způsobem. To vypadá, že jdeme po správné cestě, ale... Jo, ale co na ty parazity? Lidičky, já vím, že po cestě určitě něco. Nejradši bych ale tady něco. Nemáš ty šmejde. Já jsem říkal, že nikdy nebudu. No, to mám za to, tyjo, ale mě to padlo na hlavu. Nemám ubližovat ostatním, což? Nikdy to už neudělám, slibu. Tak, jdeme na to. Nová lokace, jsme tady? Jo. Jsme tady dobře. Jdeme šplhat. Začíná to být trošku jakože z toho, že... Když jsme tam viděli takovou tu domorodou vesničku a najednou tady vybavení pěkně traverzy, ocelový lana. Je to trošku jiný, že, dámy páni? Je to trošku něco jinýho. Potápěcký vybavení. Panem. Tak jo, pravděpodobně klasika, ne? Plavem podél lana, odemkl se nový dialog. No, teď asi nebudem. Pijavice. Máme pijavice, ten červ, já si myslím, že si ho budeme muset vypíchnout, no. Takže tady je lano přerušený, ale budem tak nějak... tušit, že bychom měli tu tma někudy. Jo. Lano tady vede dál. Máme nějakého cizopasníka, sviňáka, no. Ty vole, teď jsem myslel, že jsme se ztratili. Lidi, teď jsem myslel, že jsme se fakt ztratili. Tak. Mia, are you there? To je hrozně takový smutný, což lidičky. Potom klusem pomoci na cestě, ale jako řekneme. Tady. A už nemáme cizopasníka lidi. Pořádně. Hned je to ta ruka, kterou bereme. Vy sviňáci, vy se na mě pěkně živíte, tyjo. Vám nestačí jeden, dva, ale čtyři rovnou na mě musíte být. Další spouštění. OK. Co je tady nějaký speciální výhled na divočinu? Tam někam se asi výškově dostaneme. Ale tak to nepotřebuji.
Jako kdybych si to chtěl tady prozkoumat, jo, jako ta lávka. Bože, to už nikdy nebudu dělat, protože přísahám bohu, že jsem měl málem zástavu ty poletek. Kde jsme teď? Aha, takže, no my pokračujeme v příběhu dál. Dámy páni, jsme v močálu. A patrně naše místečko je přesně tady. Tady je taky nějaký kroužek, ale uvidíme. Tady si musíme dát pozor na kajmaníky. Tak uvidíme. Budem plavat prostě. Po kurva. Tam je svině. Svině velká tlustá. Tak pojď, ať to máme za sebou, jinak ty mě budeš. No pojď. Nasrát! Utečeme mu. Tak! Takže jsme takový trošku bezdomovci, protože nemáme kompletně kde se nějak. Na Ajvasku máme dost. Oho, pralesničky neberte nikdy. Lidi neberte nikdy do ruky. Oni nejsou zas tak škodliví, ale nikdy je neberte do ruky. Trošku zasíčel kajman. Trošku zasíčákoval. Tak jo, jdeme na to. Jaký takový větší? O, kokosák nám spadla. Podíváme se, jak jsme na tom s vodou. Ale jo, dali bychom si co. Pomale. Valím to na takový ten pocit. Klasicky. Jednu, dvě proti cizopasníkům. Pořádně se musíte vlastně pročistit. Dámy a pánové. Myslím, že před sebou máme zase nějakou kruhovou obřadnitu. Please, Mia. Udělej další ajvasku a vypij. Kolik to máme? Není tady nic na spaní. Protože já bych to tady možná, ne, že by se mi chtělo, ale udělal si tady lůžko takový, kde bych si to uložil. Klacek, velký klacek, lano, palmový list. Ach, na to jsem moc linej, kamarádi zlatí. A tak když tady máte na ajvasku. Ty vole, to se dá taky myslím jist, já to zkusím. Dva cizopasníci, to si děláš prdel. Jo, minus dva cizopasníci.
Já vím, kde si to uložím, lidi. Teď vám to ukážu, ale musím vylíst. Aha, ono se nám tady nic neukazuje. Na to bychom potřebovali asi jinou mapu. Ale tady je tábor. To je ta bylina. Jednou jsme o ní četli. Ale. Yeah, you're not gonna believe this. Dámy a pánové, tohle si necháme na příště. Protože tohle, to bude trošku horší na pochopení. Tomu neuvěříte. Tomu upřímně neuvěříte. Vzít mapu. Jo. To je ten močál. A teď jsme tady. To je podrobná mapa. Tady. Je tady. Tak. Ajvaska. Teď jsme tady. Další tábor. Za boha nevím, co tady je. Omolo. Jo, to je značka. Další tábor potom. Lidi, já se na to budu strašně těšit. Budu se na to těšit a myslím si, že vy taky, protože to dostává úplně jiný rozměr. Najednou stany, rozumíte, stany všechno. Je to takový trošku jako na hlavu, no. Tak uvidíme. Já vám děkuju, kamarádi zlatí, děkuju vám moc, že jste se podívali. Opatrujte se a zase někdy na viděnou. Děkuju vám moc, ahoj.